jsme pod hradem Kotnov a zde protéká divoká řeka nebo potok. Zatím nevíme, zda je to Lužnice nebo pouze přítok Lužnice, ale v každém případě v současné chvíli je z toho divoká, široká řeka valící se směr Lužnice. Vytvářející ohromná ohromné vlny, které pomalu tečou dál a míří do Lužnice. Toto je přítok Lužnice od Klokot směřující tímto údolíčkem dále do řeky Lužnice.